No tak já myslím, že dneska jsme zaslouženi a jednoznačně zvítězili a ten naše ta předvedená hra, jsem s tím maximálně spokojený, že byla i vyjádřena těma gólama a 4-0 je pro nás krásný výsledek a hlavně mě těší předvedená hra, jak hrajeme na jeden dotek a ty góly byly vypracované, nebyly náhodný a soupeře jsme k ničemu nepustili a jak říkám, musím pochválit celý mužstvo, že jsme byli prostě lepší než soupeř. Tak hodnocení zápasu je celkem jednoduchý. 4-0 zasloužená výhra domácí. My dneska nepředvedli kromě jedné šance a jedné střely na bránu vůbec nic a dneska jsme propadli prostě na plný čáře a musím říct, že některý hráče jsem vůbec nepoznával a kdyby takhle se prezentovali, tak ty hráče bychom se sem vůbec nevybrali, kdybych je takhle viděl hrát, než jsme si je sem udělali, takže já jsem hrozně zklamaný a je to další velká těžká porážka pro mě. Tak nevím, jestli co hodnotit, hlavně my si řekneme před zápasem, že to budeme hrát, nebo že zkusíme hrát jako ty minulý zápasy víc ze zadu, prostě hlavně na nulu, jenže do toho vstoupíme tak pasivně, prostě, že soupeř si od první minuty prostě vypracovává buď šance nebo náznaky šancí, byla prostě otázka času, kdy dostaneme gól a prostě z té pasivity jsme se nedokázali vymanit celý první poločas a prostě když to chceme změnit do druhé půle, tak já nevím, z první, z druhé standardky, vlastně z dlouhého autu, naše auty katastrofa a jejich auty, každý prostě jejich dlouhý aut, to smrdělo gólem, no a z prvního, z druhého auto jejich prostě dostaneme góla, no. Tak když jsme se svezli asi 2-0, pak se nedokážeme zvednout, no prostě, jako já jsem to říkal už po těch třech nepodařených zápasech, že každý by měl začít sám od sebe a prostě musíme hrát každý to, co umí, jako nehrát se na nic jiného, prostě ten, kdo prostě to má založený na běhání, musí víc běhat, ten, kdo to má založený na přihrávkách, víc přihrávat jednoduchý, prostě. Kdo to má založený na důrazu, musí víc, větší důraz přidat.